Jako Rolexky. Mariánek, what up lidi? Jak to šlape? Jak se máte, co? Jenom než tohle video začne, tak mám takovou backstory, abyste chápali, o co go. Před nějakým týdnem, 26. července, měla mamka narozeniny, slavila 50. A zrovna před 5 lety, 26. července 2017, možná 16, takže na moje mamčiny narozeniny před 5 lety jsem odletěl do Ameriky, takže jo, já tam vole na tom letišti v Praze, víš co, tam na mamčiny narozky, vole, jí tam syn odletí do Ameriky a nevrátí se doma 5 let. Tak z tohoto důvodu a z toho, že mamka slaví 50, víš co, půl století, ty vole. Když se jí teď někdo zeptá, a kolik ti je? Můžeš říct, půl století, je mi půl století. No, je to prostě jaký hezký číslo, tak jsem se rozhodl dát mamce Rolexky, jako vidíte teď v příštích záběrech, ale než to video začne, dejte mě odběr, dejte mě like, musíme hitnout těch 300 000 odběratelů, nebo mě tady z toho normálně úplně kurva je. A jo, teď si asi říkáte, ty jsi ale v Americe, ty jsi v Miami, jak můžeš dát mamce Rolexky, když nejsi v Česku? Dobrá otázka. Brácha, díky brácho, vole, že jste vyzvednout a všechny takový hovna. Ale my si dáme takový tutoriálek, jak koupit Rolexky v Česku. A první věc, co k tomu budete potřebovat. 300 tisíc. Neutrácel bych víc než 300 tisíc za hodinky. Konečně jsem si koupil něco drahýho pro sebe, jo. A to je vlastně všechno, to je všechno, co k tomu potřebujete, je vlastně jenom peníze. Normálně si fičíme po D1, klasika, víš jak toto, tamto. Samozřejmě jsem musel říct bráchovi, co se staví o Karlova mostu, protože jak už víte, tak si ho chci brzo koupit. A teď budu vracet do Česka asi, přemýšlel jsem, že tam koupím Karlův most. A pak už šli do prodejny, no, prostě pohoda, toto, tamto. Já jsem tady jenom na netu vybral, jaký chceme. No vlastně brácha, jak byl prodejně toho Rolexu, tak mě zavolal, jako abych se na ty hodinky podíval, jestli je fakt chcu. Pro mě tam bylo 6 hodin ráno a žrali mě tam komáři, takže já jsem musel skočit do bazénu. A dojebal jsem si tam telefon. A to je taková malá, taková, nevím proč to říkám vůbec. Menší kartené 245 700 Kč. Hotově, dobře. Hotovosti. Když už kupuješ Rolexky, jak to musí být v hotovosti. Jako. Nemůžeš prostě jen takhle prostě kreditku, to je trapný, že jo? Musíš prostě mít všechno v litre. Ať si to trošku zaflexíš, ne? Dáváte mi teda nějaký... A jak byly hodinky koupený? Tak pak už bylo jenom na čase zavolat mamce na FaceTimeu. Mamka, když jsem jí zavolal v ten den jejich narozenin, tak ona si myslela, že přiletím zpátky do Česka, protože jednou jsem mi tam překvapil, když jsem vlastně s Loganem letěl na preskonferenci Logan versus KSI v Londýně, tak jsem na pár dní se od nich odtrhl, vrátil jsem se do Česka a překvapil jsem mamku, ty vole, tam v hustopečích, ne? Tady máte to video, mamka, víš co, klasický, vole, s polívkou v ruce. A teď brácha, otoč se. A já jsem tam za něj stál. Tak mamka si myslela, že za něj tam přijedu podívat, protože jsem to měl naplánovaný, že se tohle léto vrátím do Česka, ale kvůli koronaviru, vole, všichni tam kašlete, vole, jak kokot. Tak ještě nemůžem odletět. Nebo je to složitý, nevím, jestli bych měl nějaký problémy s tím vracet se zpátky sem, protože vím, že ani brácha nebo rodiče se za mnou sem nemůžou teď přiletět podívat. Takže hned jak to bude lepší v Česku s koronavirem, tak se do Česka vrátím. Já jsem vlastně pro tohle video tam trošku nafejkoval na svém Instagramu, že jsem v Česku, jenom abych viděl, jaká je reakce. A lidi se z toho malem, ty vole, úplně posrali, jo. A i hodně lidí mě psalo, že o, teď jsem viděl Mariánka, ty vole, Mariánku, otoč se, teď jsem se s tebou vyfotil, totok, tamtok. Lidi, já jsem neopustil tady tenhle apartmán za poslední 4 dny. Takže jestli jste se tam vyfotili s nějakým Mariánkem... tady máte mamčinu reakci. Jako furt jsem tady, jo, nejsem v Česku, takže... A to mohlo být natočený včera, oj. Nebo ale ne, jako je to neuvěřitelný, že před 5 lety jsem tady byl v tom Stocktonu,
a volal jsem vám, psal jsem vám, že Amerika je to nejhorší místo na světě a že chci vrátit zpátky do Česka a tak všechno. A teď prostě zítra, 5 let zpátky jsem šel poprvé za Katy k ní domů. Jako je to fakt strašný, jak jsme se posunuli za těch 5 let. A na tu oslavu těch mých 5 let tady a tvých 50 jsem ti tam poslal tady ten dáreček. Tak doufám, že se ti bude líbit. Lidio? Tak jo. No nic, miluji tě, mami. Jenom se to tady nikdo nezná v těch ústopečách, ty. Krásná krabička, ty. To se nevyhazuje, ne? Tož tam teda ještě chvíli zůstaň. Počkej, on ti ještě někdo řekne všechno nejlepší. Všechno nejlepší. Všechno nejlepší. Všechno nejlepší. Všechno nejlepší. Všechno nejlepší. Ahoj, děkuju. Děkuju. Děkuju, chleba. Chleba. Chleba, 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 chleba. Chleba. My musíme jít plavat, nás tady natáčí ten show, tam jsou ty nosní mikrofony. Ale já ti pak kolnu. Jasný. Miluji tě, mami. Kolnu zpátky, až doplavu. Ahoj. Jdem. Kupte mamce Rolexky, vole, nebuďte... Kupte mamce Rolexky. Kupte jí Rolexky, jestli ne, tak si mě nepřejte. Dejte like a kupte jí Rolexky. A teď jdem plavat, moji boys. Let's go, boys. V tom videu, potom co jsme to dotočili tohle, tak jsem musel jít na pláž trénovat s Jakem, protože teď Showtime natáčí ten dokument, který vlastně vydáme tak týden před Jakeovým zápasem, ale to všechno se dozvíte v příštím videu, kde udělám nějaký Q&A. Doufám, že jste si tohle video užili. Vítěz 5000 z předchozího videa je tenhle. Okay, ozvu se ti, brácho. Dej odběr, like a komentář a vidíme se u dalšího videa. Boys, let's go!